film. Já se na Krista. Co bys chtěla? Krista je nejhorší. Teda Krista. Ne Krista. Zdravím.
že jsou problémy přijímané, znamená si určitě, že nevyhůjde to, co dnes uvidíme, takže uvidíte, že ještě nevyhůjde na všechno, co se učíš pohodě, je to na všechno, co se pracovat a hlavná na poměrně hodnou, což není vůbec to, co všechno je zpětlený jednoduché.
Děkujeme. Nyní s námi. Ano, tady už vidíte Kristu Niko, kterou vede Barča Školová. Kobylka Niko je narozená roku 2015, je to tady osmiletá kobylka. Dále vidíte Chanelku, Kristu také osmiletou, také narozenou roku 2015, vede jí Berlíček Patrik. Obě kobylky jsou bílky. Můžete se podívat, jaký je rozdíl ve zbarvení koní Šáviára. Koně se rodí nikoli bílý, ale v některé ze základních barev. To znamená hnědá, černá, ryza a postupně, pokud je to leté se věnují jak terénnímu ježdění, tak skákání. Děkujeme. Už jsem vám říkala, že doméno
Thank you.
momentu. Thank you.